Ромо, реч, джиги маже, че ми припомина штамци му пана Веводи. Узми ритан, Веводо, Щепане. Дякуй за влідне пшиече. Узи шхапу, при зрона не и се ритан и упасте. Я дякуй из учимост, а опачи ми учимости. Но то важни не исти. Рад бих, aby se ještě jednou rozmyslel svět od a stoupil se mnou do boje proti mým bratrům. Každé tvé slovo je marně, Štěpane. A čím víc se mě snažíš přimluvit, tím víc ztratíš čas. Ale ještě mi moje pozvání na každej, a se ti tu líbí, jak dlouho budeš ti. Dobrou noc. Ty se že neoblouvný. Budu tedy muset nasadit sladký úsměv. Sladký jsou ve mých rozdíl. A ty jdu pomoci Petrovo jeho lovu na děvčata. Postavě, to vážně, že trávovo lovnici se taky nějaký zdálo potec žele. Neboj, chci se o mě být. To je lež, jenom nebo da Štěpán je oslyšený, a ten už odešel. Niko kvůj neko chci se že ne svým pustit. Mě ale pustíš. To je násilí, budu volat o pomoc. Chci se že na modlitbách. To se mi hodí. Stejně nejdu kvůli ty se že, ale kvůli tobě. Zbláznil se, proč kvůli mě? Ten no tak, já vím všetko, sladký pánoši. Proč přede mnou ustupuješ? Copak muž nemůže podat muži ruku? Budu křičet. Víš co, dej mi polibek a uvěřím, že nejsi žilka. Ty žiliš? Dej mi pusu, nebo budu křičet já. To neuděláš. Ha! Stopoval jsem ti už jaký já z gradu. Vím, že jsi golka a já ti miluju. To všechno. Dobrá, když to chceš tamhle. Já to chtěl, já jen stále chtím. Stůj, krásná zvíje! Ta pomoc, tady ke králově lovnici! Co se děje? Vidím zbraně! Jako milost násilím vnikla, to dvě předsyně. Císařský pane, to je moje mina milost. Zapomněl jsem ti říct, že král Petr chtěl vidět půl domací chlapky při večerní osvětlení. No dobře, tak se podívej. A může si člověk stropnit od kapel svatého kříže a svatý kateřinu. Doufám, že ano, zdravo svítit všechny svíce. A teď už prosím, dobrou noc. To nebyla náhoda. Co tu všichni na jednu dělali? A proč se to páže tak často? A proč změnilo vás? A kdo jiný dokáže slomit damasenský meč jako brkev než císařů? Popu, pojď se! Ano, císařka milosti. Hlídal si dobře, ale ještě ti musím některé věci vysvětlit. Je to dobré, nepoznal mě. Stát na stráži není všecko. Vím, neusnul tě těžší. A ještě těžší je bavit svého pána v bezesných noci. A te mají panovníci nejvíc. Ale to je jejich vína. Si prosto řekne, ale služí ti to. Dej si víno. Děkuji, víno nepiju. Cože? Lameš meče jako čistky a víno nepiješ? Dobře, nalej mi taky. Moc ti nebudná, viď? Je trpky jako pánská služba. Tak co se do ní hlásil? Můj otec říká, že člověk má poznat všechno. Znát, ale král nepozná mě. Jsi vážně roztomila, roztomilý pot. Ale mám či o něco vyčítat. Jsem zvědav milosti na tvé rady.
Ne libi se mi jak malo piješ. Pošit je u jednu, to mi li. Ja vi, ti piješ o samo će dost. A kada se chceš tražit, jako kupaj mi pala panje. Malo pravi budec. Ne. Ti me, tedi, na ti koho milujem. Ali ja ne milujem, takže ne možu pit. Šini musi me milovat, ali spon bližnjivo svemo. A ti mi ne povideš, že ne miluješ žadne. Svemo pana isto miluješ, ne? Ano, smilujem ho nade všetko. To šlo ze srce, jako ti bis bil žena? Pane Bože. Viš co, odživi se na tenhle ozorni pas, a žeti mi jak se ti libi. Je četasni. Tak si ho vezmi na pamatku, mislim, že ti padne. Ne, to ne možu. Imaš ali malo ručku. A vidiš? Pas ti padne, jako ti bi priluđila ni šimo kod tebe. I ovdje je vaš opu. Gdje će imaš od tjesnika vate? Už je to lepši. Je čiše, inače, tako ne porazim. A jesi ti musim živ. Že sebrat kravovi meč, a zomi, to se ne djela. Ale on je dočija, a chcel mi ribat. A co? Vždy ti krásný hlapec. Ale ribat. Co vímky? Ty korunovna hlava může políbit hlapce, ne? Nikdy. Ani já ne. Na mužu, víč, Eliško. Pane můj. Kde ty rači, můj krále, to ti služuji. Snedlo bi se mu i kajla. Ne, ali radim jeđe, prosi to uđevala. Prava si dobře, a opet pokažu ti si važnje rostomila. Čekaj me, to je namo što vi, ne nikomu. Ajmo, šusto vi. Otpust krali. Eto, žer, ti ne bilo zarovim rekem? Rekem? Naco, sta moje panji ne žarila. Si bil koža princesa. Tadi, ali zustat ne možeš. Zakonodavce ne može jedan proći zakonu. Pojede me na tvoj grad. Jeste te znaci? Ano, ako bi o tom nikdo ne veđao, neš, miši. A pešek na sis će doprovoditi. Ti će nemocni. Ja mislim dušu, zdravo. Je krasna noc, Eviško. Jako uspožena po lasku. Čemu je prozrezeno? Kral Petra Vevoda Šćepa nas i ženu vjeđi. A prolazi se ponadu. To je baječni. Karel Čtvrtija jeho, žena su zajac i na kraštežnje. Thank you.
nije tešno. Mi sme prošli njeto uđelali. Do mi. Alena ja. Nebo spiš Alena sama. A nebo spiš ti sam, a nebo uvec nikdo. Gde mi tog mi stavki bili tačka? Viš Alenu potpuno, moj brat, cer, abis nosi. Jako je i ženi, i čiške ostav. Ja proti tomu ne možu nit žici. Ne čekaj, za sebe bude pšinova. To ne ni to, koji čemu se s tebom cijel lovit. Tak, co ste, misli že mam vlasna kadan? Na kaštini je žena. Cože? A proč ste ne viknali? Vi praskani? Dokle? Ne, ta polka nema rozum. Alena... Neći si, chce vzít tebe, a teď zase pšite na kaštini. Proč si je ne zadržal? To bylo celé jej napad. Ali teď si mi zdá, že kýperský král Petra fázi. Jako by něco tušil. Te, já jeho strbu. Je mezi vojáky. Všechno je na zapánoše. To už je moc, to potreskám. Ale tady je její těžší. Ale je tu, aby vyhrala sásku se vovatem s pánem Tiborem Zuzberga. A stala se mou ženou. Můj bratr je vláze a jeho dcera tam. Ale proč z toho budiš teď ven? Nech mi to, a ty to sám rozpřede, jako si to zapletlo. Výborně, pak nevím, proč si mi o tom říkal, kdyby si to nepovedlo. Aby vás triček kurkrabi zachránil, aby tato možná ve bombovi spoptala, víš? Já o ničem nevím, já jsem nic neslyšel. Dobrou noc, vlastně dobré ráno. Řekl si nám to, abyste nám dosvědčili, že ale nastavila noc na krađe. Čerpem vaše zásky, já teď už neusnu. Zdravím vás, pane kurkrabi! Co pak nebudu mít chvíli, co potřebujete tak pozdě v noci? Jen jednu maličkost. Je to pravda, že na chladu karštyni nesmí pobrat žádná žena? Ano, je to tak. Máte za to růžu, jako kurkrabi? Ano. Tak pravdě, pán. Musím oznámit, že na chladu jedna žena je. Král Petr se setkal v královské ložnici s jedným pánošem, který nebyl pároš, ale dívka. Že by ale na pronitoške králové ložnici. Ano. Musí se tam jít podívat. Jestli se opravdu ukáže, že ten pán, který se tajně tohle za císaře, a císař si z toho bude muset omlouvat. Má pomsta je hotová sladka. Jdu tu říct Petrovi. Konačně, už mi tu přestřenu malé. A kolik se musela vypít vína i medoviny svaky, aby mě nepoznali. Aleno, Aleno. Můj milý. Já za tebou nemůžu. Jen jsem tě viděl a jen se jdu zase schovat. Ale proč? Líbil se to pánu na arcibiskupovi a on mi za to slíbil rýčiště odtuví. Aspoň vidí, že mi na naši svatby tatky zaléží. Ale jeden polivek mi neuškodil. Tak si pro něj pojď. Já nemůžu. Udělej tě někdo a já udělám taky jeden. Vida. A má tu dostaveničko, co kdybychom jim ho překazil? Počkáme, až budeme mít jistotu. Ty děláš menší kroky. Když já jeden, ty musíš dva. Alenko! Tešku! Potřebujeme ještě další důkazy, nebo už je můžeme vyplašit. Radě to řekneme kvůli krávimu. A ta ptáčka na rátoži. Císařovské ložnice a ptáček si cukruje na rádu. Vyším hlasy. Musíme soukru do stražnice. Soubrič? No škoda. Měli jsme vypložit dne. Měli jsme. Je žádné ži, Arnošte. To je nás nedůstojně. Ty se žovou se převlekla. Můj krát by zbouří celý grad. A královna stoupí, jako by právně přijela. Řekneme, že zbloudila na lov. Ale naši hosti budou další jít na jednu dívku. Ono už to nejak dopadne. Ale vysvětlovat to budeš ty. Ne
najjasnejší vladář. Skládám ti do ruku svůj úžas, který jsem tak špatně zastával. Co se stalo? Ale já jsem ji vážně neviděl.